Jsem Zlín. Na dvojce Janíček Radim, Plavecký veteránský klub Brno. Na trojce Mičko Radek, Slavia Plzeň. Na čtyřce Pasecký Jan, Neptun Masters. Na pětce Ciroň Zdeněk, SM Zlín. A na šestce Buble Petr, Slavia Plzeň. Pojď mi! Pokud bude některá dráha volná, my jsme to nezaznamenali, tak je to tím, že závodníci se nám různě odhlašují dle momentálního zdravotního stavu a možností, takže se k nám všechny informace nedostanou.